Ahoj diváci, vítáme vás u našeho dalšího gameplaye, tentokrát u hry Bílý hrad. Tu u nás má na starosti Tama Games, ale v cizině ji vydala společnost Devir. Kterou můžeme znát třeba ze hry? No, můžeme znát hodně her, třeba Bitoku od Rexiku, nebo Rudá katedrála od Board Bros Games. Co ještě kluci máte? No třeba Lacrimosa. Paříž, jasně. Taky ještě Rexíci. No, rodiš ticho zavládne. No, protože v češtině už od nich vlastně nic jiného, myslím, nevyšlo. Ty jo, přemýšlím. Jo, vyjde ještě. A to je Podzimní syslení. Taky od Tlamy, protože to je zase taková malá karetka. Mm-hmm. Takže taky vyjde od Deviru ještě. Jinak se mnou tady dneska je Thales. Ahoj. Jarda. Čau, čau. A Martin. Ahoj. A od Thalese se necháme vysvětlit, jak se hra hraje. Takže Bílý hrad. Aby jsme se dostali trochu do hry, tak se nacházíme v Japonsku v roce 1761 v provincii Harima. A jak název napovídá, tak se budeme pohybovat v okolí a uvnitř hradu Himeji, neboli Bílého hradu. Všichni představujeme jeden z menších klanů, který se snaží získat přízeň místního daimia. A to budeme dělat následujícím způsobem. Budeme se snažit svoje členy klanu dostat na různé pozice v zahradách, mezi bojovníky anebo mezi diplomaty na dvoře Bílého hradu. A samozřejmě, že kdo na konci hry bude mít nejvíce vítězných bodů, tak vyhrává. No ale nebyla by to hra od Deviru, aby to nebylo trošku zajímavější a komplexnější, ačkoliv ta krabice, jak se můžete přesvědčit, je opět stejně malá, jako má třeba katedrála. Tak. Hurá. Tady tak máte kostky ve třech barvách, červená, bílá a černá, které budete dávat na různé pole a díky tomu budete moct spouštět akce. Samotná herní plocha tak je rozdělená na několik částí. Je rozdělená na zahrady, kam budete moct umístěvat svoje zahradníky. Rozdělená na samotný palác, kam budete posílat své diplomaty, kteří se budou muset propracovat žebříčkem sociálního postavení až k samotnému daimiovi. Studna, to je taková univerzální akce, pokud byste neměli možnost zahrát nic jiného, tak to je místo, kam vždycky můžete dát kostku a vždycky dostanete nějakou odměnu. Je tady předhradí, kde budete moct spouštět akce na umisťování svých členů klanu do různých částí hradu Himeji. A máte místo pro bojovníky, kam budete dávat své válečníky, kteří ochraňují všechny v paláci. Za celou hru, která trvá přesně 3 kola, tak v každém kole uděláte 3 akce. Takže jenom 9 akcí. 9 akcí. Mělo by to být docela rychlý. To je rychlý, jednoduchý. No, přesvědčíme se už za malou chvíli. Samozřejmě, jak jsem říkal, je to hra od Deviru, takže začneme velmi rychle kombinovat akce a navazovat je, aby jsme každým tím tahem, protože jich máme jenom 9, udělali co nejvíce věcí. Tak, na začátku hry, tak jak vidíte, tak tady máme 3 mosty. Hodíme kostkami a ty následně rozdělíme. Rozdělíme je vždy od nejnižší po nejvyšší. Nejnižší a nejvyšší tak jsou na kraji. A ty ostatní se v pořadí umístí na zbytek mostu. Vtip je totiž v tom, že v každém kole tak budete moct si vzít pouze kostku, která je buď na levém nebo na pravém okraji a s ní udělat nějakou akci. Než vysvětlím celý setup, tak nejdřív vysvětlím akce, abyste si potom mohli vybrat startovní suroviny a akci. Když si berete nějakou kostku, tak ji umisťujete. To je vlastně to vaše spuštění akce. To je to, co uděláte za celou hru 9x. Umístíte 9 kostek. Jak vidíte, na zahradách ji nemáte kam umístit. Umisťuje se pouze na hrad, na studnu, na předhradí, případně na svoji herní desku klanu. Můžete vidět,
že na těch herních polích tak není barva, ale je tam číslice. Pokud dáte kostku s tou hodnotou na stejné číslo, neděje se nic. Pokud ji dáte na číslo, které je menší než hodnota kostky, vezmete si rozdíl v penězích. Pokud ji naopak dáte na pole, které má vytěštěnou vyšší hodnotu, musíte doplatit, abyste tu kostku mohli umístit. Ve dvou hráčích tak můžete na každé pole umístit pouze jednu kostku. Tady zrovna můžu. Ve hře tří nebo čtyř hráčů tak maximum jsou dvě kostky, které můžete dát na sebe, na jedno pole. V tu chvíli, pokud tady už někdo zahrál černou kostku a já chci zahrát další, platí stále to, že buď doplácím, nebo získávám mince, ale už se neřídím tím, co je tam vytěštěno, ale hodnotou kostky, která je tam umístěna. Jediná výjimka je samozřejmě u té studny. Studna, tam to je výjimka, protože tam můžete dát nekonečně kostek. Je tam hodnota 1, takže i kdyby tady někdo dal 5, tak další hráč tam může dát 4 a pořád se počítá i 1. Tady to je pole, kde vždycky budete získávat nějaké zdroje. Jsou ovšem omezení, kam ty kostky můžete umístit. Jak vidíte, tak v každé té místnosti hradu tak je karta akcí, ale u té tak jsou náhodně vylosovány žetony barev. To se losuje na začátku hry a je tam v podstatě jenom pravidlo, že v žádné místnosti nesmí být pouze jedna barva. Musí tam být vždy minimálně 2. Když tam umístíte kostku odpovídající barvy, spustíte akci anebo akce, které se vážou k dané barvě. Takže kdybych to dal sem, spustím tady tu akci, která mi říká, že získám 2 vítězné body a spustím akci studny. Kdybych to umístil sem, tak získám 1 politický vliv a můžu utratit 1 pečeť Daimia, abych provedl akci hradu. Když tam je víc těch akcí, tak je můžu provádět v libovolném pořadí. Tak. Jak fungují ty jednotlivé akce? V té hře tak máme několik zdrojů. Máme tam rýži, železo, perleť, peníze a pečetě Daimia. Má to takový hezký sledování té hodnoty, což musím říct, že se mi líbí, jak je to vykousnutý, že to hlavně se nějak nehejbe. Tady opravdu si nemůžete rozhodit množství zdrojů. Rýže, železa i perletě můžete mít maximálně 7 kusů. Pečetí Daimia, tady máte vlastně další počítadlo, můžete mít maximálně 5. Peněz můžete mít neomezeně. Ne, že by se nám to někdy stalo, že by někdo měl všechny peníze. Možná Martin do budoucna. No, to uvidíme. Ten většinou hraje na peníze. I v životě. Tady, když máte vlastně jednoduché akce, tak získáváte zdroje. Tady třeba, když je tam kovadlina 1, získáte jedno železo. Když je tam 1 peníz, získáte 1 peníz. Pokud tam jsou vyobrazeny všechny 3 suroviny, ty základní, můžete si v libovolném rozdělení nabrat až 3. Je na vás, jestli si vezmete 3 kusy rýže, nebo třeba po jednom od každého. To jsou základní suroviny. Tady ještě na vlastní desce tak vidíte, že za ty pečetě Daimia tak můžete kdykoliv ve svém tahu vyměnit 2 pečetě za libovolnou surovinu anebo 1 pečeť za 1 minci. Tady to můžete provést, kolikrát chcete. To znamená třeba 4 pečetě za 2 rýže. Nebo 3 pečetě za 3 peníze. Ale nikdy ne obráceně. Přesně tak. Potom, tak tady máte provádění akcí. Tady to, bílá volavka, tak vás může posouvat na stupnici politického vlivu u Daimia. Na konci hry, tak vidíte, že tady je znak vítězných bodů. Ten je tady ve dvou podobách. Pokud je s červeným vějířem, jsou to body, které získáváte okamžitě. Pokud je se zlatým vějířem, počítá se tady to množství bodů až na konci hry. Tak, potom je tady akce hradu, zahrad a vojenského ležení. Akce zahrad. Ve chvíli, kdy spustíte akci zahrady,
Můžete vzít jednoho ze svých zahradníků, který má takhle roztomilé hrábě, a můžete ho za cenu rýže umístit na jednu ze 6 karet, která se nachází v téhle části. Jediné pravidlo je, že tam nesmíte už vlastního mít. Nemůžete mít 2 zahradníky na jedné kartě. Když ho tam umístíte, tak na konci hry můžete vidět, že získáte vítězné body za to, že ho tam máte. Zároveň, tím, že jste ho umístili, můžete provést akci, kterou u sebe má. Získání žetonu Daimia, získání zdrojů, spuštění akce studny a tak dále. Pokud je tam černé číslo, tak to znamená, že něco získáváte. Pokud je tam červené číslo, znamená to, že musíte něco utratit. Navíc, mít tady zahradníka se rozhodně vyplatí z jednoho důvodu. My sice budeme rozebírat během hry kostky a uděláme to tak 3x, ale vždy tam zůstanou 3 kostky nezahrané. Pokud máte zahradníka umístěného pod mostem, kde zůstala kostka, máte na konci každého kola možnost spustit znovu akci, na které stojí. Takže pokud tam umístíte zahradníky včas, může se stát, že dané akce budete moct spustit ještě třeba 3x extra během celé hry. Potom druhá akce je akce hradu. Ta je pro tady tu část. Když spustíte akci hradu, máte možnost udělat jednu nebo druhou akci, případně obě, ale nemůžete udělat jednu z těch akcí 2x. První akce je, že když zaplatíte 2 mince, můžete vzít jednoho ze svých diplomatů a umístit ho do vstupu, kde čeká na audienci. Nebo můžete zaplatit 2 perletě, aby se posunul o 1 úroveň výš. Všechny místnosti jsou propojené, takže si můžete vybrat, do které místnosti se posune. Případně, pokud máte perletě víc, tak za 5 perletí můžete ho posunout o 2 úrovně. Opět, můžete ho posunout kamkoliv, tady odsud sem. Například, pokud byste tam měli více diplomatů, můžete si vybrat. Můžete si vybrat, pokud posunete třeba tady toho o 2, nebo tady toho o 2. Jediné, co nemůžete udělat, je rozdělit tady tu akci mezi 2 diplomaty. Ve chvíli, kdy umístíte diplomata, zaprvé na konci hry získáte tolik vítězných bodů, v jakém je patře, za druhé získáte tady tu kartu. Na začátku hry tak vy budete mít na své herní desce kartu nějaké akce. Jak vidíte, tak i tady jsou pole pro kostku, ale tady je daná nejenom číslice, ale i barva. To znamená, že pokud si vezmu červenou kostku například, můžu ji dát pouze sem. To mi spustí danou řadu, kde získám zdroje podle toho, kolik mám odhaleno polí, respektive umístěno těch svých členů klonu. A nakonec se spustí nějaká akce. Ve chvíli, kdy získám kartu, tak ta mi nahrazuje tu kartu, kterou jsem tam původně měl, a budu si moct vybrat jednu, pokud je tam víc, jednu z bílých akcí, které mohu rovnou provést. Na tady té kartě rovnou třeba vidíte, že je tady akce Lucerny. Tu máte na své herní desce a tam se vám právě budou hromadit karty a postupem času bude ta akce silnější a silnější a bude vám dávat více zdrojů, bodů a všeho možného. Pokud následně se samozřejmě karta doplní další z balíčku. Pokud stejně tak to funguje na druhé úrovni, kde si akorát berete trochu jinou kartu. Pokud se dostanete sem, tak se vám spustí akce Lucerny. A pokud nejsou ta pole obsazená, můžete ještě obsadit jedno z vybraných polí a tím spustíte ještě nějaký bonus. Pokud už jsou všechny 3 pole obsazená, stále se sem dostanete, spustíte jednu akci Lucerny, na konci budete mít 10 vítězných bodů, ale už žádný další bonus navíc. A poslední akce, kterou tady máme, tak je
akce vojáků. Když spustíte tuhle akci, utrácíte železo, poslední surovinu, kterou tady máme. Podle ceny, tak si můžete vybrat, kam umístíte svého válečníka, čímž získáte bonus nebo bonusy, a zároveň na konci hry, tak vám ten válečník dá tolik bodů, kolik máte osob ve hradu. Ne v předhradí, ale v samotném hradu. Kdybych měl tady 3 diplomaty, tak tady ten voják mi dá 3 body. Kdybych ho měl tady, tak mi to násobí 2 a už mám 6 bodů. Takže to jsou tady ty akce. Potom tak tady můžete vidět symbol kostek. Tady ty symboly, ve chvíli, kdy je spustím, tak mi umožňují spustit libovolnou akci dané barvy, anebo opravdu libovolnou akci, vyobrazenou na těch kartách a přizazenou k dané barvě. To znamená, že když dám válečníka sem, tak samozřejmě na konci hry dostanu vítězné body, pokud tady někoho mám. A můžu si vybrat jednu z akcí, která je přidělená k černé kostce, a tu spustit. Tady tím způsobem tak můžete řetězit poměrně efektivně akce. A ačkoliv umístíte jednu kostku, tak toho můžete zahrát v jednom kole mnohem víc. A to je snad vlastně vše. No, paráda. Takže jdeme na setupík, kde si vybereme karty, které chceme. Ty ti určujou zaprvé tu základní kartu tady a zároveň jaký surovin budeš mít. Jenom tady máte kartu navíc a to je proto, že když si vezmete tuhletu, tak ji rovnou šoupnete sem do té lucerně. Jo, kluci. Jo. Vlastně funguje to tak, že vy si vezmete tu kartu, vezmete si ty startovní suroviny, potom ji otočíte a ta vám tvoří vaši první kartu u lucerny. Tady když tak vidíte ten symbol, tam bude. Jo, takže ty karty nemusíte otáčet. A k tomu vždycky si berete do dvojice startovní akci, kterou budete mít k dispozici u těch svých kostek. Kdo vybírá první? První hráč? Ne, jde to odzadu. Na začátku tak se pořadí vybírá náhodně. Následně se mění podle toho, kdo je na stupnici nejdál. Jediný, na co si dávajte pozor, když jste na stupnici vlivu u Daimia a měli byste přeskočit jeden ze stromů zobrazujících roční období, tak musíte mít k dispozici a zaplatit pečeť. Jinak o tu možnost přicházíte. Jo, samozřejmě na konci hry, tak podle toho, kam se dostanete, můžete dostat vítězné body. Takže vítězné body jsou všude, snažíte se jich získat co nejvíc. A teď už se začneme přetahovat o pozornost místního vládce Bílého hradu. Ty jo, přemýšlím, co se vezmu čáčem. Hele, zkusím tuhle variantu. To znamená, tohle to rovnou jde sem, že jo? Přesně tak. Takhle, a tady mám teda dvě perly. Dvě perly. Jedna kovadlina. A 4 peníze. Tak, a hned to otáčím sem, je takhle. Přesně tak. Potom hraje Jarda. Potom dostane 4 peníze, 2 pečetě. Tak teď si vybere Martin. Tak vás požádám, jestli mi podáte to, co nejvzdálenější ode mě, protože nechci strčit do stopy vůzda, který zde stojí vedle mě. Děkuji mnohokrát. Ano, jsem o tebe ještě nikdy neslyšel. Pokud nám neschodíš kameru, bude to fajn. Já se budu snažit samozřejmě, ale neslibuju nic. Chci, Jardo, byly ti pravidla jasný? Ne. Výborně. To nám dává možnost, že budeme hrát víc. Já si vezmu tady to, vezmu si spoustu rýže, protože... Když jsem nějaký dotaz, tak si klidně ptej, diváci možná budou šťastní za tebe. A nebo se stýdět, rozhodně. Protože můžeme prozradit, že vlastně Jarda to je hraje úplně poprvé. To je opravdu na dexteritu pro mě. Ale diváci to třeba ocení, že jsi nešikl. Přesně, navíc neanglicky mluvící diváci, tak řekneme, že to je obratnost, v případě Martina šikovnost. Nešikovnost. Nešikovnost. No a první hra je samozřejmě červený. A první hra je červený, jakožto já, čistě protože to bylo náhodně vylosovaný, ne protože bych vysvětloval pravidla. No, my to věříme. To nemusíte, to je v pořádku. Jedna věc, abych nezapomněl, proč si vůbec brát kostku, která má nejmenší hodnotu?
Když si ji vezmete, tak kromě toho, že ji umístujete a nejspíš budete muset utratit nějaké peníze, spustí vám to zároveň tu akci Lucerny. Takže je tam nějaký bonus navíc za to, že si tu kostku berete. Což já samozřejmě neudělám, protože chci něco udělat. A teď přijde ta úžasná chvíle, kdy se musím podívat, co vlastně chci a můžu udělat. Tady je opravdu důležitý prostě řetězit ty akce, no. Mm-hmm. Je to jednoduchý, ale... No, není to jednoduchý, no. Není, protože si člověk kolikrát uvědomí, že mu potom třeba nezbývají peníze. Což je taková hezká, milá věc. To jsem si měl vzít tu rejži spíš, čeště to vidím na tom herním plánu. Mm. Já mám dvě, pomůže. Dá se ty surové? Ne, no, takže já můžu dvě lebo volný, jo. Ano. Jasně. No, ideálně, když si třeba podíváš, co chceš, jestli chceš verbovat bojovníky, jsem tě říct rytíře, bojovníky, anebo třeba chceš zahradníky, tak je důležité mít právě ty dané suroviny. Jo, já bych asi, já jestli můžu do začátku doporučil, buď směřovat k nějaké akci, která ti dá nějaký zdroje, anebo zahradníka, který ti zase dá nějaký zdroje, pokud nemáš na to je řetězit. Jo. Třeba tady je dobrý, aby si udělal, takže tady zaplatíš tři peníze, kterou uděláš znova akci zahradníka. Jo? Jo, dá se to hrát jako i bez těch mostů, jo. Oni jsou jako hezký, ale svým způsobem zbytečný trochu. Není přesně vidět. No, no jako třeba tady občas mám problém, no. Jo, můžeme je dát klidně na stranu, jako. Nech je tady. Ale zase jako Jarda nevidí a to hraje to poprvé, takže... Mám na co se bojím. Přesně, máš na co se bojím. Máš aspoň zážitek, vidíš mosty. Vidíš most. Ve 3D provedení. Třeba tady budeš pálit mosty. Já... Jakože jsem přišel, byl jsem vylákán na hru a byl posazen před gameplay a tím pádem spálím mosty mezi váma. Já to udělám následovně. Já si tady vezmu bílou kostku, umístím ji sem a vezmu si tři libovolné zdroje. Že si vezmu jednu rýži, jednu železo a jednu perleť. Tak, hraje žlutý. Ano, hraji a přemýšlím, co stvořím krásnýho. Tady se vlastně doplní ta kostka. Já si vezmu tady červenou kostku. A tu kostku a umístím sem, čím získávám jeden peníz. Přesně, jo, to jsem chtěl normálně, to jsem teda nečoval. Tak, a teď zjistím, že jsem to nedomyslel určitě. Tak, tady získám tedy jedno železo a jeden majáček, takže dostanu další penízek a jednu perleť. Následně já tady za zahození pečetě, jestli mě můžu požádat, tak můžu udělat akci zahradníka. A to já chci. Tak já musím zjistit. No prostřed. S hrabičkama. S hrabičkama, to já chápu. Tak, takže tady vezmu pana zahradníka. A máš dvě rýže, že budeš sem. Ano. A to celý. A já v podstatě zaplatím pouze tu jednu rýži a jdu sem. A dostaneš dvě suroviny. Já získám dvě suroviny. A budu silně přemýšlet, co s tím udělám, ale já půjdu asi po těch zahradnicích v tuhle chvíli. OK, tak Jardo. Já se vezmu černou kostku, půjdu sem. Takže dostaneš peníze. Snu peníz a tři vymohu řízená. Mhm. Čekaj, tam není černá kostka. Jo, tam nemůžeš, tam není černá kostka. Vrátím peníze, přesně. Můžeš tam mít s bílou pouze samozřejmě. Nedostaneš se peníz, ale dostaneš ty tři suroviny. Což se vyplatí. No, můžu? Já se vezmu tady bílou. Takže spouštím maják. Takže dostanu tady přízeň a zároveň ocel. A umístím ji sem, takže zaplatím peněz. Ale dostanu jednu tady. Zaplatím tu přízeň. A jdu udělat vlastně hrad. Takže zaplatím dva peníze, abych mohl nasadit tady diplomata a zároveň zaplatím dvě perly a rovnou skočím, jenom přemýšlím, co by se mi... Když je to vykouslí, tak... A já skočím rovnou sem, takže já si to vezmu, tuhle tu kartu teda hodím sem. A spustím tuhletu, takže dostanu další ocel a znova spouštím tohleto. Takže dostanu
další ocel a dostanu ještě ten přitámem toto. Dobrý. A tady se doplní. Takže, a tak nám to kombinujete mimochodem. Já ne. To je velmi sežitý. Já ne. No. Bylo to hezký, ale mi to neto. Neco. Neco. Nefunguje mi to zatím. To nás mrzí, že ti to nefunguje. Ale já teda to už teď udělám tak, že vezmu si tady pětku. Umístím ji sem. Takže nebudu nic platit, ale udělám akci zahrady. Vezmu si zahradníka. Všichni chcete tu zahradu, tyjo. Za 4 rýže, tak ho umístím sem. Za 3 peníze znovu spustím akci zahrady. Mm-hmm. A za 1 rýži, tak umístím sem. A přidám si... Přidám si... 2 ocele. Jasně. No, železo. Jasně, jasně. Co tady můžu vyrobit? Ty pečetě mi chybí, očividně. A co ta les? Lepší než Rudá katedrála? Já nevím, jestli můžu říct lepší. Je to jiný. V našem pořadu můžeš. Mně se jako Rudá katedrála, nebo katedrála se mi líbí, ale mě moc jako nezaujalo to stavění tý, jak se jmenuje, Bazilika svatý. Neho, ježiši. No, ty. No. To je Vasile? No, všechno tam je Vasile. Já se podívám. Vasile Blažený. Vasile Blažený. No, no Vasile Blažený. Já jako... Dobře. Jako nebavila tě ten princip toho stavění, anebo to téma? Je to hezký to téma. Já prostě tu ruskou, tady tu takovou tu přeplácenou architekturu nemám rád. Takže tam jako spíš jenom tady to téma mě tolik nezaujalo, ale ta hra sama o sobě je skvělá. Tady se mi líbí i to téma. Pečetě, pečetě. Dají se tady nesvané pečetě. Jako musíš tu přízeň tohleto? Přesně to je ono. Jo, přízeň, jo. Ano, pečetě. A nebo tady? Čili já jdu sám. Můžeš tady na rýži, ještě můžeš jít. Já jdu sám, já dostanu peníz teda. Ale tam se utrácí peníze. Jo, ty máš černou kostku. Dostaneš peníz, dostaneš pečeť, ano. Ještě jeden peníz. Jasně, protože ty vykonáváš to akci. Já jsem to chtěl dělat sice postupně, ale děkuju vám. No to... Dobře, mám tady za to ještě peníz navíc. No počkej, to jsi si vzal, to je peníz a spoštíš tohle. Peníz byla za kostku. Jo, ale jo, jasně. Děláte tam bordílek. No my samozřejmě. Čili, tady to byl peníz, ten jsem dostal, tohle byl peníz za tohle, teď se spustí tohle, což je tohle. Dostanu, a surovina libovolná. Dostanu libovolný zdroj, to si sem strkat samozřejmě budu. A ten jeden zdroj bude tady ta rýže. Protože rýže se vždycky vyplatí. A následně se ještě posunu tady o jedna. Takže děkuju mnoho krátku. Tak já sezmu bílou kostku a zahraju si tady tu bílou, takže dostanu 2 vítězní body a jednu pečeť, peníz. Peníz, pečeť ti dám. A cokoliv, děkuji pěkně. A cokoliv. A cokoliv se mi třeba železo. Třeba tom. Ty bláho, no přemýšlím, no co uděláme. Dostanu peníze. Hele jo, tak dobře, no, tak já to zkusím, vezmu tady červenou kostku, prdnu sem, zaplatím poplatek, ty už nám žádný peníz, to je zoufalý teda. Abych teda zaprvé dostal peníz, dostanu studnu, takže asi přízeň, hezký, no. Tohle a vezmu si tady ocel a pak zaplatím jednu přízeň a skočím tamhle s tím rytířem sem. Dostanu 2 přízně. Utratíš 5. Jo, jasně, utratím 5. Správně, že mě hněláš. Dostanu 2 přízně. A můžu vykonat jakoukoliv kostku. To je hezký. Ojojojojojo, ale co ty, ale co? Já jsem slušně vykombený. No, vykombený, já nevím, člověče, no, tak... Hele, já asi... Já skočím. Hele, udělám tohle, takže dostanu peníz. A zároveň teda dostanu další peníz.
dostanu rejži, za tohle to dostal přízeň. Tak, můžete. Tak, moje poslední akce v prvním kole, to aby stála za to, že? Co já udělám? Jste to tam hezky zabrali. A nějak si s tím poradíme. Já tady vyměním dvě pečetě za dva peníze. Vezmu si tady kostku, která sem, zaplatím dva peníze rozdílu. A šupnu. Tak a za pět železa umístím válečníka sem. Což mi dá dvě pečetě. A můžu spustit jakoukoliv akci, tak vás to možná nepřekvapí. Ale já si spustím tady tu, kde si vezmu dvě vítězné body. A studnu. Takže dostanu pečeť. Dostanu minci. A přidám si perleť. No to bylo celé moje první kolo vlastně. To bylo špatný. Jo. Dobře. Ale já tady... Teď hraje Martin. Já bych se tam nějak angažoval v tom té. Já bych s dovolením... Že jsem mu nesílil napovědět, co má dělat. Já bych s dovolením také hrál. A ty jsi taky hrál, ne? Do Rudou katedrálu. Jo. To se mi líbilo? Se líbilo hodně, no. Jo, jako říkám... Nebyť toho tématu stavby zrovna tady toho, co se mi jako nevědět. Ty bys chtěl stavit prostě něco jiného. Jo. No, tak, ale víš co, mi se strašně líbilo, jak podle počtu hráčů se tím mění ta stavba, líbilo se ten rondel. Pro mě jako strašně dobrá hra, no. Tohle nechci, co já bych mohl tady chtít. Tohle spustit nezní špatně. Já myslím, že to máš promyšlený. Kežby. Jsme mohli nechal hrát, já, ale... Já bych to rád měl promyšlený, ale nelze. Ale nelze. Takže asi půjdu asi pro našeho zahradníka, když tak vidím. Jo, potom taky nezapomínejte vlastně na to spouštění, nebo možnost spouštění vlastních akcí. Teď tam teda byly nízký čísla, protože ono, když tam umístíte víc těch figurek, tak vám to dává spoustu zdrojů. A i potom třeba peníze nebo další věci. Nebo bych se mohl nahrabat do příštího kola, samozřejmě, to taky nezní úplně marně. Tam se spouští lucernička, což není taky špatný nikdy, ale nejsou tam zdroje žádný, dobře. Čili já si vezmu... Že jsem nehrál to Bitoku. Bitoku. To vypadá vizuálně nádherně. Šíleně až skoro. Nádherně, ale myslím si, že na té herní desce tak člověk vůbec netuší, co se děje. To je fakt špatný všechno. To je fakt špatný. Nic. Já mám pouze... Vždycky je možnost studny. Já vím. Ale to není samozřejmě nejoptimálnější v tuhle chvíli. To není nic optimálního. Nic. Musím. Ale tam můžu vzít nějakou jinou kostku úplně, protože to se vyplatí víc, takhle. Já bych ti to však podal, jako. Takže si spustíš, No, nejdřív to zaplatím. Já to zaplatím, to je za tři. Potom dostanu jen peníze zpátky, každopádně si jednou perletí. Jasně, to je máš peníze. No. A následně tedy můžu buď poslat lidi do hradu, anebo můžu... Což nezní špatně. Počka, ty si dával... Tak jo, tamhle. Jo, buď to na zahradu nebo... zahrádky. Což, skoro si kdyby říkám... Kdyby si poslal sem do zahrady, můžeš poslat i do hradu. Vím o tom. A pak můžu znova, když to tam zůstane. Já to říkám. Na to mi přesně nezůstanou peníze. Našim divákům. Víš co, to komentuje. Na to mi přesně nezůstanou peníze na tohle. Ale když pošlu ty do hradu a udělám to šikovně, jak by to šlo? Ano, dobře. Já tedy za dva já pošlu do hradu. Já vlastně dělám bílou akci, když si beru tu kartu, viď? Tak to si asi spíš pošlu toho človíčka zahradničit. Člověk mu radí, to prostě. Ano. A pošlu to přesně se, jak si říkal, prostě. Protože jako nedává nic jiného smysl. Tak takhle na nulu a za tři peníze ten můžu poslat do hradu, no. Což tě stojí dva, abys tam někoho poslal, takže vlastně všechny peníze utratíš. Je to přesně tak. A peníze jsou půjčené. Tady vlastně si jednoho diplomaťáka. Peníze budou. Diplomaťák jde sem a pak za ty dvě ho posunu. Ale kam? Bílá akce. To se vždycky vyplatí. To chce za peníze zpátky samozřejmě nějaký. Ale pošlu ho
Ono je jedno, jestli půjdu sám nebo sám upřímně, takže půjdu prostě sám, ať nejsme ve stejné místnosti, to by vypadalo tak. A udělám tuhle akci. Čili dostanu peníze. Nejdřív si ještě prohoď tu svůj stávající akci, si dej do lucerny. Ano. Takže, tak. Tady máš jeden peníz. Ano, a pak následně studna, což je teda pečeť. Peníz, ale volný zdroj. A to přesně, já si něco vezmu a můžu dát. Tak ty tam ukáž ten bravurní tah, který máš připravený. To nemůžu, protože tady jsme vzala ta karta. No, to celkově mění o vás. Ale určitě bude na špatnou věc. Jasně, že jo, veď. Je tam rejže. To chceš? Tam rejže. Rejže vždycky chceš. Skupě špatný. Dobře, já se vezmu bílou kostku. Jo, já si chtěl, chcete si. Dáš dobře, správně ty. Takže si vezmu jednu bedleť. Ano. Tak, co jsem to chtěl s tou bílou kostkou udělat? Ano, už vím. Myslím, že jsem, vezmu si jeden peníz. Mm-hmm. Vezmu si jednu volavku, laštovku, kavku, cokoliv se. To je. To je volavka, to je volavka, protože to je symbol toho hradu, myslím. Jo. Zaplatím jeden místo Damia. Bo, a můžeš umístit Damia, můžeš. A umístím do hradu. A... Což je za dva peníze. Ano. A za desperletí, jo? Jasně, jasně. Už jsem to celý zkazil. Ano, trošku jsem to zkazil. Ale už ho tam máš nasazený, jo? To nevadí. Pořád jako máš to připravený třeba příští... Já jsem se tady samozřejmě splet, že to znak hradu a znak vojenského ležení, takže ten můj tah není až tak úplně dokonalý, ale nevadí. Platím dva peníze a dvě perleti to byly? Ano. No, ale máš jen jednu. To nevadí. Ale můžeš zahodit dvě pečetě. Ale máš... no, když dvě pečetě musíš zahodit, aby si měl... Jo, je to drahota. No, špatně, ale za chyby se platí, samozřejmě. Ano, to někteří znají tady. A tomu mistřu teda... Jako třeba ty? Já, určitě ne. Platíš za úspěch. Ano, no, teda platíš nejvíc za úspěch. A můžeš ho posunout teď teda o jedno patro vejš. Jo. Dobře, si zaplatil dvě perletě, jenom by si platil jenom dvě... Uděláš bílou akci. A uděláš bílou akci, to což jako chce. Co, počkej. Bílou akci... Tak v tom případě si možná zahrdu tuhle. To by si musel dát pět, perleti. Aby si se posunul ve úrovně. Můžeš prostě spodně patra. Jako upřímně, na lepší společnost zatím nemáš. No to někdo z nás očividně. Děkuju, že jsi mi to připomněl. Ale... Přesně proto tady hraje s náma. OK, no tak asi jediné, co můžu dělat, jenom bílá akce je teda tady, že? No jakoukoliv bílou akci, to, tady ty bílé akce. Jo, a můžeš si vybrat jedno. Jakože si chceš peníze nebo to, tak třeba tady to je špatný. Ale zase, jestli si třeba dvě železa nebo spustit svůj cenu asi ne. No a když si teď vezmu tuhle kartu. Tak si vybereš jenom jednu z těch bílých akcí. Jo, jasně. Hele, dobře, tak já spustím tyhle dvě bílé akce. Já jenom jednu. Teď jsem zmaten, dobrý. Vybereš si jenom jednu z těch akcí s bílým podkladem na té kartě, když si bereš. Tak si vezmu peníze a prostě peníze a postupnu. Dva peníze, jeden zdroj a jednu pečeť. Takže dva peníze. Čím se ti částečně vykompenzovala tvoje chyba. Abych to nazýval. Tady ta karta, tak se ti vlastně... Abych to nazýval přešlapen. Číslem a nahradí. Diplomatickým přešlapem. A dobře, vezmu si rýži. Železo. Ber to tak, že máš nejvíc peněz ze všech. No. Aha. A to je konec. No, až na to, že si zahraju. Jo, počkat. Jo, v pohodě, řekl jsem, že je to konec. Když mě přeřídí. To je konec normálně. Pojďme se to odhlasovat. Já jsem furt neviděl ten slibovaný štrudl, takže bych to bral tak, že je konec. Tady to je okolo. Všichni hlavně žrádlo, že jo? Všichni hlavně žrádlo. Já jsem přines koláče, byl mi slíben štrudl. No to jo, já jsem ještě neměl ani ten koláč. Japonský štrudl. Himeji. Ano, Himeji štrudl. Je to tvarů hradu. No, bílýho hradu. S tím bych se chtěl dělat teda. Takže tvarový. No jo lidi, ale co sakrble, ne? Já bych ti poradil, ale sám nevím. Ty mi začne radši, ty jo. No, tam už na výběr nemáš. No nemám, no, jenže nejhorší na tom je, že... Vždycky můžeš studnu. Nechci studnu. A ty máš docela dobrou i tu lucernu, takže pro tebe asi dává smysl vzít tu dvojku. Může ti to dávat z věcí. Jo, já vím, no. Já vezmu. Vezmu červenou tady. Vezmi si červenou, to chce každý. Tak, za prvé umístím sem. Takže musím zaplatit dva. Ano. Takže teď zjistím, že třeba to dělám špatně. To je dost možný. Zaplatím tady. Ano. Jo, počkej, nejdřív tu lucernu. Jo, lucernu. Takže dostanu tady tohle. Železo. Železo nahoru. A tady se posuneš ještě o jedno.
Teďka. Jasně. Zaplatím teda jeden ten fuchník a můžu udělat tady zahrádkáře. Udělám jeden. Zahrádkář nezní moc japonsky, to zní spíš česky. Druhý, takhle. Já nechci uděláš tu dnu. Já mám nás dva a za tři skočím sem. To má hezký. A tady udělám znovu studnu, takže udělám jedna, tady. A vezmu si tady tohle. Tak. Tak. A máme odehraný první kolo. Tak, teď. Tady zůstala kostka a jsou tady dva zahradníci. Takže, první, žlutý, tak může udělat tady tu akci. Ale ty nemáš prachy. Můžeš použít pečeť. Nepomůže mi to v ničem. Nebo nemá ani tu... No, můžeš nasadit. Nemůže, to jsou dva peníze. Co nebudu mít, až to zaplatím. To jsou dva peníze právě. To je přesně ten... Nechci nic říkat, neuděláš nic. Já jsem to dělal. Takže, neuděláš zelený, tak může spustit studnu. To já musím. Což asi udělá. Protože peníze, pečeť, zdroje, no. Tak tady není žádný zahradník a tady není kostka. Takže všechno špatně. Ne, nebo tak špatný. Pro tebe ne. Teď. Potom zbytek, jo. Vezmeme kostky. A to je nejlepší fáze celý hry, že házíš těm kostkům. Tomu. Tak to já jdu toho. Privilegium hodit kostky, tak bude mít nově první hráč, tady se totiž změní. Já to nechci. Změní pořadí. No, ty nejsi první hráč. Ty taky nejsi první hráč. Já jsem nový hráč. Že? Ale jsem nový hráč. Že jsi starý nový hráč. Tak a pořadí se změní podle pozice, s tím, že to, co je na vrchu, se počítá jako dřív, takže... Takže jsem poslední. To je... Ano, to bylo ideální hození. Ale to trošičku jako víš co, aby to bylo efekt, ne? Já ti samozřejmě děkuju. Hodit na zem. Přesně. Nebo sebou hodit na zem. Já teda, jako vidíte, s kým hraju, jo, Jochanem, teď to slyšíte diváci, jako, že prostě si říkáte... My jsme hrozně napomocní. To ten jen dá, to je takový chudá. A ještě nemůžeš počítat, tam máš... Abych chtěl, jak jsem to nevěděl, neviděl, že? Abych chtěl, aby v záznamu zaznělo, že jsem tady kvůli sádlu. Jo, přesně. Kuchyně je totiž plná sádla, které je chladné a nám bylo slíbeno. No, já jsem dostal slíbeno štrůdl. Ty chleba se sádlem... Mně byly slíbeny peníze samozřejmě, no tak, ale jako něco z toho... jako za účast jako v gameplay, jo? Jo, tady vidíte... To jsou ty influenceři. Tady vidíte, že pokud si tady to pustíte třeba za 5 let, tak jak začínalo prostě v krabici, jo? Kdy platili prostě sádlem, jo, samozřejmě za 5 let to budou diamanty, bitcoiny, elektroauta. Ano. Ty jo, já se nestačím normálně divit, co všechno jako chcete, jo. To tady za 5 let? Vzum. Tak teď zrovna nic nechcem, protože stejně se dostaneme očividně. Ty, já mě by stačilo v té hře udělat přes 40 bodů a jsem spokojený. Jo, to dáš. Takže když mi někdo omylem pošoupil... Jsi to dal minule? Nedal. Já jsem byl hodně lamský, já měl 38 nebo něco takového. Jsem byl já, ne, dodal víc. Všichni měli 40. No. Až na mě. No tak jako, zeptej se, jako čím to tím pádem je. Já vím, jako... čím to je. Já neumím kombinační hry. Hele, sejde jsme tady 6. Vždyť jsme hráli medobraní. To není kombinační moc. Dostanu... Já bych kombinoval. Je to řekni na rovinu. Medobraní je skvělá hra. Klidně ji poháň tady, Jardo. Musíme ji doporučit všem. Diváci to se chtějí slyšet i negativní názor, nezapomeň na to. To jsem rád, že jsem tady. Tak to abych řekl něco. Tak, tady zaplatím jeden. Tenhle a uděláme tuhle akci. Takže já zase musím, tyjo, to je strašný člověk, musí zaplatit peníze, musí zaplatit... Tyjo, věci v životě nejsou zadarmo, to je fascinující. Je dobrý, že ty peníze máš aspoň. A půjdu... Kam chceš? Já vím, no, tak to víš, no, to je takový těžký, že jo, tady tohle. Taky můžeš upnout tady toho opatrověš. To bych je člověče, ale i mohl. Je pravda, že tamhle ty tři suroviny jsou mnohem možná lákavější než... Ale to máš pravdu, hele. No počkej, toho si tam necháš za dva. Tady je furt za bod, ale nepočítá se k válečníkům. Všem strašný, co a teďka co je, že nejprve udělám tohle. No, to je pěkná akce u sedmi už. Ne? A vezmu si... Tři zdroje, libo... Raz, dva, tři. Tak. Dobře. Děkuji, samozřejmě děkujem. No, nemáš za co, možná. No a hra je Jarda. Já vím, že nemám za co. Okidoki. Tak. No, a ještě jeden tah a jsem v půlce hry, jo. No. Já si vezmu červenou kostku. A my sem, že si vezmu dva peníze. Krásný. Spustím tady vojenské ležení a za tři železa si umístím vojáka. Jsou tam samé jedničky všude. Tím zkusím černou akci, nebo tyhle ty dvě můžu jednu, nebo jako z jednoho pole, nebo jak to probíhá? Co? Když jednu. To si vybereš jednu. Prostě jeden žetonek k tomu
přiřazenou akci. Ale můžeš, jestli máš ještě železo, nemáš, tak nic. Protože jinak by si tady mohl vlastně ještě jednou spustit zavrátci, ještě třeba za dva body. To je opravdu krásný. No, tak já si vezmu... Já se beru ty věci. Tak já si vezmu žeton volavky. Mm-hmm. Takový dotaz, neměl jsem nikdy tam tu kartu, a on si asi vzal, ale asi tam stejná, co? Jo. Respektive, no, nejstejná, že tady je hra, akce, tady ale stejný zrovna. Jo, to jo. Tak jo, okay. Takže já žlutá. Můžu, tak já samozřejmě vám děkuju. Žlutý Martin je natáhl. Já bych docela... Já potřebuji peníze někde vyhrabat. Já to chápu. Když tam dáš šestku, tak se staneš nejbohatším... Já to chápu. ...vesničaným v okolí. A docela se to hodí upřímně. Jenže to můžeš udělat kdykoliv. No, třeba ve čtvrtém kole, že? Já myslel kdykoliv, dokud jsou tam ty šestky, což tam ještě nějakou chvíli, budou aspoň pětky třeba. Jo, to je složáček. To tak. Nicméně, když to chtěl tamhle to tam mít. Spuštěný. Já potřebuji zdroje a zároveň, ale potřebuju, hele, já si vezmu teda tuhle. Víte co, já to zrovna udělám. Takže to. Takže šest peněz celkem. Jo, jasně celkem. Jedna pečeť a jedno něco. Výborně. No, tam to mizí. To je teda super, no. Co já tady provedu? No, já bych tam zůstal nějaký malý čísla. Sakr a blé. Já jsem nezaplatil zdroje tady. No vidíš to. Sám sebe nachytal. To jo, ale jako všímáš se, jak jsem poctivý, jo. Mohl jsem to zablokovat. Ale to je proto, že se to natáčí, no. Tak se nenatáčel. Jinak podvádíš, vlastně, no, to je super. Si to necháme. Jsme rádi, že víme, že bys jinak podváděl. Tak to může být. Já tady vezmu šestku. Dám jí sem. Tím pádem, tak dostanu jeden peníz. Jasně. Což mi stačí přesně na to, abych spustil akci hradu, protože já zaplatím dvě mince, abych nasadil svého diplomata ke dveřím a vyžádal si audienci, a za dvě perletě, tak se nenápadně proplatím dovnitř, kdežto dorazím sem. Tady si vezmu kartu a spustím to uprostřed, takže si vezmu pečeť a vezmu si žeton zdroje a to, no, jaký zdroje asi vezmu. Já si vezmu rýži. Rýže se vždy hodí. To se sehraju já, co? To je výborný, vůbec nemám tucha, co chci udělat. To rádi slyšíme vlastně. To já ne, jako no. Trochu to zvyšuje šanci třeba na lepší umístění. Ale ty prostě zase tak dobře na tom nejsem. Zase to špatně taky ne. Můžu brčet, jako jo. To není hodné, třeba ještě dostanu na to sádlo. Já to až trudlo. A mám peníze. Počkej, teď už má peníze, podívej, kolik má peníze. Počkej, ty máš taky hromadu. Všechny mají hromady. To jsem jedinej chudej. Stěžil si snad, nemám peníze. Peníze jsou jediný, co mám. Peníze jsou to jediný, co za peníze si štěstně nekoupíš. Ne, ale říká se, že lepší je brečet ve svém novém Mercedesu, takže. Se zatáhnu. Rozrojsu. No to už je na osobní preferenci. Taky se, Martina, to asi jsou tvoje preference. Spíš nějaký Lexus. Ne? Nebo Bentley. Ne? Myslím, že ne. Japonsku, nezapomínejte na to. Jaká Honda. Tak to není úplně. Já lidi nevím, co dělat normálně, sakrple. No zkus hrát, to by no, pomohlo. No, no, děkuju. Vem kostku, umístí na nějaký pole. A vykonej akci. A vykonej akci, wow. Přesně. Četl jsem to v pravidlech, zní to fakt jednoduše. Jinak ta hra, zatímco teda Jeník přemýšlí, vy nevidíte, jako, jak se mu odpařuje voda z hlavy. Ale... No, vypadávají vlasy. Jo. Ale ne, jako oproti Hadrianu, Valo, tak ještě nejsi celý rudý, takže v pohodě. Ježiš, jednou v životě ta hra vydala, ježiš, já to tak nemám rád. A od té doby si na ní stěžuješ, přitom je to super hra. Jo, ale tady ta hra tak má zároveň solový mod, který je docela hezký. Má to zajímavý systém, kde je tam pár karet, který se vlastně točí.
kde vám tam soupeř z klanu Tokugawa obsazuje různý pole. A v podstatě podle obtížnosti, tak si uděláte úvodní setup velmi jednoduše. Nepoužíváte tam ani desku soupeře, jenom ty jeho postavičky, které tam chodí. On jenom sbírá peníze. Opravdu ty pravidla jsou jednoduchý. A dá se to hezky zahrát jako i v jednom hráči. A tady zpouštím tohle. Tady malá chyba, protože to by si měl mít vlastně z leva vždycky. Tak, já přehle. Jo, tady je důležitý moment. Když máte postoupit sem, protože mám další bod, tak vy musíte zaplatit ten žeton. Je důležitý moment pro tebe, pro nás je to spíš to zdá na budoucnost. Tady to je zlomový okamžik, kdy se Jeník dostal z jara do léta svého života a má za to 3 vítězní body na konci. No, ale já jsem nic moc teda, no, tak můžeš. Jenom jsem si vzal mnoho zdrojů a dostal si vítězní body. Přesně tak, to je hodně smutný. No. To jsem také nechtěl. Musím 2 rýže a 1 volavku. Co ty jedeš? Ale já musím říct, že třeba mě tohleto baví víc ve více hráčích, už jenom to, že skládáš ty kostky na sebe. Jo, to bylo celý, co jsem teď pravdu. Takže Martin může. To je paromecký. Jo, Martin. No, já můžu sice, ale mám takovou věc, co bych chtěl udělat, ale... Klidně to řekni nahlas, to je vesmí. No, to já nechci rušit Martinovi myšlenky, potom bude si bude stěžovat, že prohrál kvůli tomu, víš. No, přesně stane. Ale taky myslím, že ta hra je pěkná ve dvou hráčích. Ve dvou hráčích tam vlastně dáváte vždycky jenom jednu kostku, takže pořád se tam perete o ty místa. Ale ve třech, ve čtyřech si myslím, že to je ještě zajímavější tím, že se tam víc kombinuje, trochu více točí ty karty. Více tam perete o ty místa. Jsem schopný to nějak vymyslet. Tohle za mě je hra, která funguje v jakýmkoliv počtu hráčů a ještě má jako pěkný solo mod. Takže já si vezmu penízek. Tohle vlastně, když jsme třeba probírali Mini Rogue hru. A druhý penízek. Tak já si myslím, že samozřejmě to je jiná hra, jo, ale stojí za to prostě v podobný cenový relaci. Teď sadím po ty, že zjistím, že to nedopočítám, ale takže... Dostaneš minci, to zvládneš ještě, to je plus jedna. Tak, to je můj boss. Tady spustím majáka. No, tak si jdi perle. Tady dostanu další peníz. Dostaneš peníz a šoupneš svůj vliv o jedna. Neboli volavkou, pardon. Uhum, tak a teď povedu tu za skvělou akci. Tak jako pták, že? Tak, což tady zahodím toto. A můžu se umístit zde. Což přesně samozřejmě využiju. Tady se musíš to trošku procítěně, musíš jako, že dáš vycvičit vojáka třeba. No, tady jsem dal vycvičit vojáka. A spustíš černou kostku. A spustím černou kostku, což je vycvičený. Vycvičený voják spustí černou kostku, zní velice procítěně a tematicky. A co já spustím? Můžeš umístit další, ale nemáš na to zdroje. Já chápu. Já totiž spustím tuto. Mm-hmm. Takže takhle prosím. To není černá kostka, ale jo. Víš? Já jsem věděl, že to po... No, Martine, co ti to mám říct? No, abych se vrátil teda, protože tady už narušený myšlenky jsou, jo, takže nejde ztratit. To už je pětli. Ale je to celý špatně. Já si prostě myslím, že jako koupit si takovouhle hru, jo, která je v nějaký podobný cenový relaci, která je hratelná až ve čtyřech hráčích a má dobrý solo mod, tak prostě pro mě je jako lepší, než si koupit čistě solovou hru. Jo. Že bych potřeboval tady... A tak Hadrianův val tě taky bavilo, ne? A to si hraješ i sám o solově? Jo, Hadrianův val, to je zase takovýto euro, kde prostě je jako minimum interakce. To je v podstatě tak taková ta hra, kde hrajete solo skoro celou hru a pak si řeknete, kolik má kdo bodů. Můžeš. Jo, to takže já si teď řeknu, kolik mám bodů. Taky nějak, to je taky hodně slabý. Tady. No, jsme tam všichni strašně špatně. Já jsem takový jako smutný člověk. Ne? Ale měl jsem vymyšlenou, fascinující, úžasnou, zářivou akci, kterou jsem si dávě jak provedu. Tak to je dobře. No, to je skvělé. Kterou neprovedu, protože mi to prostě teď nevyjde s ohledem na to, kolik je tam těch věcí, i když počkat. To je černá, takže... No. To je pěkné teda. No to parádí úplně. To napadlo mě jeden, ale to je trochu neefektivní možná. Nemám peníze, což je vysloveně mrzutý. No,
kostkou. Jo, hodně na studnu. A s černou kostkou rozpustíš jim maják. Protože... Ne, fakt běž na studnu. Nejlepší jak co celý hře. Jdi na studnu. Sám jdi na studnu. Jsi, to seš major Zeman, nebo co? Ano. Major Zlejman. Na studnu asi nepůjdu. Ale místo toho, tak je tady efektivnější, že pokud už chci teda nutně na tu studnu, tak vezmu bílou kostku sem, vezmu si minci, vezmu si teda dva vítězný body a pak udělám studnu. Hmm. Což není tolik peněz, na druhou stranu, tak mi to ještě dá zdroj a něco mi to přece jenom umožní. Už proto, že mám spoustu pečetí, které můžu proměnit jak za peníze, tak za něco jiného. A teď je otázka akorát ten zdroj. A ten zdroj, tyjo, co já si vezmu. No, já už jsem co udělal. Takže já to vím taky, tak mi to neskaž. No, jediný, čím ti to můžu zkazit, je, že ti vezmu kostku, kterou chceš. A nebo ti dám poličku. Nebo zašlápneš poličku, který ty chceš. Tak mi ukáž, který chceš, abych věděl, že ti to nemůžu zašlápnout. Chceš, že jsem se narodil včera? Chceš chleba se sám, ne? No, chceš chleba se sám. Já chci ten štrudl. Už to říkám, že už nehlasíme. Chceš štrudl. Hele, ty prachy. Já už jo, protože ty jsi hodal, jaký prachy zase. Ježišimaria. Vezmu čtyřkovou, doplatím si dva, to je drahý teda. Jako no, ale... Dostanu tady tři rýže. Tak. A spouštím tuhle akci. Takže, zaplatím dva za to, abych se tam zase jako na to... Nasadil. To by mě zajímalo. Máš tady přednost je, že nejdřív se bereš a bere se zleva doprava, bereš si suroviny a pak spouštíš akci. Škoda. Zaplatím dvě. V letě a... A nebo můžeš tady odsaď no, já vím, už posunout teď na tom no a ty můžeš si třeba dvakrát spustit... No já nechci. Počkej, je teda pravda, že víc získám možná z tohohle? No to... Ne, já musím jít sem, podle mě. Protože za prvé to spustím, že já to přemýšlím, ale dva za to umístění. To bylo přemýšlení, nebože. Dva za to umístění. A teďka jedna. Tahle fufňa, zase železo, jeden vítězný, ne vítězný, ale ten a jeden peníz. No tak, celá suchu. Takže já jsem úplně se ztratil samozřejmě, ale to nevím. Ne, udělal to správně. Já vím, ale já jsem tady... já jsem se ztratil. Já jsem soustředím sám se. No pod dohledem statných dozorců, ne? Tak já jsem to čtyřku. Takže si... Takže si to, co jsem chtěl dělat. Spustíš si... Perleť a volavku. A posun. To je dobytek. Jo. A půjdu sem, zaplatím dva peníze. No to tobě úplně nevadí, no. Tak. Ale že jsem neskončil. Že? To byl smích bohatý. Spustím zahrady. To znamená, že si tady vezmu... No a ty to můžeš narvat... O, a sakra ty. Zaplatím 4 rýže. A zároveň zaplatím... 3 peníze. A můžeš dělat zase zahrady. Už vidí, že to je drahý. A toho druhého sedláka, zahradníka, co to je? Zahradník. Zám sem, zaplatím 2 rýže a získám 2 žetony. Jo. It's all folks. No to... Tak to nebylo úplně špatný, to samozřejmě. To vůbec nebylo špatný. Ale zase jsem bez rýže, kterou jsem farmil celou hru do teďka. No jo, ale jsi narvaný tady v zahradě, že jo? No. Já tady musím s tím vládcem tady. Jo. Já potřebuji černou kostku, ale nechci si ji brát. Tak si ji neber. Já jsem si dal včera sadit zahradníka. Takhle to celý špatně. Ukáž. Další zahradník, abych byl víc. Dobře, takže já si vezmu mnoho tohohle. Je prostě smutný případ. Martin, to rozhodně. To je smutný případ. Jako, já když se na toho člověka podívám, tak je mi smutno. Já si vždycky řeknu, že to je případ. Hele, Kami, prosím tebe, tady je požadavek za prvé štrůdl. Štrůdl, sádlo, peníze. Jo. OK. Samozřejmě. Já se tamhle za to můžu pak šlo. Slíbil to tvůj muž? My za to nemůžeme. Do vysílání. Do vysílání to, přesně. Počkej, vy jste začali o tom mluvit, já jsem oběť vašeho vydírání. Já cestou jsem poslouchal poslední díly podcastu a věřím, že jsi to tam zmínil. Jako, že jsme tě pozvali jako, jeho, na štrudlu. Jeho na štrudlu, to je jo, dobrý, já jsem se bál, že jeho na prachy, ale... D-
Dobře, tak já musím splnit vaše přání. Já nemůžu. Děkujeme. Já nechám, doplatím peníz. Mhm. Asi teď si budu pamatovat, že sebral tu černou kostku nad mým zahradníkem. Mhm. Udělám teda jednu jedinou věc, co můžu. Já zaplatím takhle dva, abych si nasadil jednoho tohohle. A pak se za dva posunu sem. A vezmu se v tuto skvělou věc. Takže tohle já takhle otočím. A dostanu tři zdroje. A teď je přesně otázka, který. Protože tamhle já se můžu znovu za tři peníze posunovat. Takže já určitě si vezmu tyhle dva. A vezmu si, to je vlastně celý takový smutný, tady si můžu vzít, tady se ještě vezmu. Takže jo, takže já si vezmu ještě jeden a uvidíme, co se stane. No je dohráno, není. Ježišmarja, promiň. Já bych to taky pásnul vlastně. Hele, já myslím, že je dohráno už jako. No, ne, tady se budou dít věci, pánové. Jo. No tak to jsem fakt zvědavý. Já ne. Vy mi dáváte. To ti právě nedáváme, člověče. No a ještě mi nedáváte. Prosím, pojď to přes tu kameru, ať lidi vidí, že popravdu jsem štědrý člověk. Dobře, to... tak donáška štrudl, protáhle se. Takhle vypadá štrudl u jiníka. Dokonce je podcukrovaný. Jo, přesně, dokonce doufám, že to nejde. Jako ty kaci, ty to bude cukr. Za těch 5 let to bude samozřejmě něco dražšího, nějaký trochu prášek třeba od nějakého dealera z Prahy, ale jako do té doby. Třeba jedlá soda. Já hnedka přinesu. Jedlá soda. Kdyby tě palila žáha. Já jsem chtěla tady zanotovat, že to je samozřejmě jeníkův štrůdl. Jo, jeník sám ho motal, sám strouhal jablka, sám je vypěstoval. No, ne, vlastně ty si říkal, že ti umřelo všechno na zahradě, takže ty jsou koupený jablka. Ale tak kdo hraje? Kdo hraje, prosím vás? Kdo hraje, nekecá. Každopádně jiník se drží písničky Rád vařím a vím, že to umím. Kamčo, prosím tebe, není to pravda. Takže neumíš vařit? Já umím vařit. V pořádku. A já vás možná teď překvapím. Vezmeš si kostku. Ale vezmu si kostku, přesně tak. To dává smysl. Že jo. To bych se taky vzal, kdybych byl na tom. Ale? Ale? No, mi dáváte. Mi se líbí ten? Neber si tuhle. To je taková sketa. Teď se žebračíš sám. Mně se upřímně líbí ten mechanismus. Tím, že si to vezmu, tak si přidám rýži. Mně se líbí ten mechanismus, že si vezmeš kostku. No. A dáš ji někam. Víš, proč se mi líbí? Protože mi to připomíná Panamax. Pane, máš je výborná hra. To jsem ještě nehrál. Tyjo. Každopádně já tady umístím. Tady pane, Max si musí zahrát. Vyměním za... My ti samozřejmě gratulujem, že se nám to všem zkazil, ale... Peníz... To potřeba, to dělám. Nebylo. Já si myslím, že to pořádku. A nemusel mě splatit. Možná bych se mohla zeptat, chce ještě někdo další štrudl? Nebo tady je pouze... Tak tady je pouze jeden kousek. Já bych si dal štrudl, když mi ho namažeš tím sádlem, ale... Vyjde mi to? No, jestli na to máš. Já to asi zvednu perle. Co bych pro tebe neudělal, Martine? No. Ale se žereš to, když to přinesu. Nebo mi tento sádlo nejdou misky stranou a já to budu tu. Za 2 perle tě, to špatný hrníčku mi to dej. Se posunu a posunu se třeba sem. To je pravdu hrozný, co ten člověk provedl, že jo? Je to prasána. Kde? Tady je ta kolektivní. Si vezmu dva body. Atmosféra nějak byla nabořená tamhle sem. Vezmu si tohle, vezmu si minci a vezmu si rýži. Je tady vidět jasný řitní alpinista, který se tam hrabe nahoru přes mrtvoly. Je to tak. Zatím jste všichni naživu. Dokonce nám i... Tak. Konec kola. Nic. Haha. Takže první jde... To je jedno, prostě vezmu si dvě slovy. Tak jedno, to asi není prej. My jsme měli v pořadí, ale souhlasím. Pořadí, kdy nejdřív modrej, tak za 3 peníze. Technicky za toto jedno být nemusí, když uděláš tuhle akci, posuneš se a někomu už mě neškat. No jasně, máš nabdu. Takže modrej za 3 peníze může nasadit zahradníka. Já jsem myslel to jednou jako tady u týhletý akce, víš? Tam to je asi jedno. Já samozřejmě závidím modrej, může nasadit zahradníka. Jo, počkej, já na to potřebuji rejži, že jo? Ano. Ano, tak potřebuji a 3 peníze. Ty peníze bych ještě měl, ale rejži došlo. Takže ty můžeš, ty máš pečetě. Můžeš za 2. Když za jednu pečeť si vezmeš třetí peníz,
A za dvě pečetě si vezme si jednu rýži, můžeš nasadit sem. No. Což ti dá dva zdroje. A na konci hry jeden vítězný bod. Ale to se mi nezdá až jako úplně dobrý deal, takže já to asi pásnu. OK. My tě samozřejmě gratulujem k tomu a teď asi něco vezmu. OK. Počkáte, za co jsi si bral ty peníze? No, já jsem si si rozměňoval. Tak, teď žlutej. Ano. Vezmu si dva zdroje. Vezmu si přesně ty dva zdroje, to chci, samozřejmě. Tady tam zase zmizela karta, po který jsem prahnul a víte, proč zmizela, protože jsem si ji dal předtím. Tak to je, po který jsem prahnul. Tu kartu jsem vlastně chtěl, tak jsem si ji vzal dřív. A teď už jsem kurva nejí. To by se mi hodila znova. Tak jo. Tak vám děkujem, mo. Přesně, doteď to bylo dětem přístupné. Takže to máš vyhodnocený. Tak furt lepší než kamča. Je to úplně pohodě. Já to udělám. Můžem to klidně trošku odpálit. Já to udělám jednoduše. Posunout to dál. Já trošku rozdílu, že ten bílej prášek. Co říkáš? Můžeme rozdílu, že ten bílej prášek na tom šprůdu. No, naštěstí mi to dobrá tak lehoulince, že jo, pocukali. Já si vezmu dvě perletě za tady toho. Za tady toho, tak... Dobře. Tak lepší dávat to na štrůdl, než aby to jednou šňupal z prkna vlájit. Tohle a tady to místo dvou peněz. Za tři peníze nasadím zahradníka, který ho za tři rýže nasadím sem a vezmu si ze studny pečeť, peníz a vezmu si... Nebo chceš chleba sám? Nemě stačí na štrůdl, ale... A vezmu si ještě dopadě. Neskočím případně. Tak. Jdeme do posledního kola. Jdeme do posledního kola, takže pořadí zůstává tak, jak je. Což posuneme Marka. A zpráva. Kostky tak opět hází člověk, který to rozmetá napříč celou herní plochou, kterou potom budeme resetupovat celou. Samozřejmě děkujeme. To jsou... Jo, ještě moje. No, to bylo civilizovaný. Ježišmaré, tady se ještě řeší, jestli jsem náhodou hodil civilizovaně. A pak se budeme bavit o tom ventáhu, jak si nám vzal tamhle ty kostky, tu poslední, tu červenou. To vzal on, ne? Budeme se bavit o ty civilizovanosti. Na to prasá. Prostě přátelská atmosféra panuje u stolu a najednou on to zařízne. A ještě tady člověk rozdává jako štrudl a jako úplně se mu na to kašle tady. Jako. Je pravda, že ten štrudl, já bych mu do toho něco přidal. Já jsem přidal. To on ještě neví. Ořechy. Jo. Což alergický. No. Jak budeš? Dal ti tam tolik ořechů, že chytíš alergie z toho. Ach jo lidi, co s vámi, tyjo. Prostě si vezmeš šestku. No proč bych zebral šestku? Protože ty jedničky nevypadají úplně vábně. No to sice jo, ale jako... Můžeš zjít třeba černou pětku. Tak mnohokrát děkuji. Tady máš speciální aranžma. Ne. No a jestli si do toho něco dal, tak to jíš taky. A jíme to všichni, takže... To bylo jenom do toho těch kousků. Já tam viděl dvě šišky toho. Já tam viděl dvě šišky v tom štrudlu. Potom tam jo. Ale byly to trochu jiný šišky, než bys chtěl? Jestli jsem už uviděl někoho v očích bez naději, tak to ti unikalo. No tak to víš co no, tak to co jich potřeboval tam není. Tak jo. A seš na tom dobře. Jasně, to víš jo. To tak. Nejlíp na světě, víš. Seš na tom dobře. Což tady... Jasně, viděl jsem horší výsledky. Nasazený dva dvořany, nebo diplomaty, nebo co to je zač? Diplomaty. Jak tomu říkám, to asi dvořany, no. Takže nám špatně byly vysvětlené pravidla, nejsou to diplomati, jsou to dvořany. Není to celou hru. No, ty bláho. No. Ještě bych prosil zhruba tak čtyři další kousky, aby to mohlo být komplít. Spíš dva. Myslela jsem, že to tak udělám, ale... Ale nechtěli jste mě překrmovat. Došel bych čudnout. Až bych musel skočit na lopatu pak. Já musela bych nakrojit druhou nohu. Ty já nevím, co to je v pytli tohleto. No. Tak jsem doufala, že aspoň oceníš tadyhle tu poloviční variantu. Já to docela, no. Ocenil to víc než tu hru v tuhle chvíli. Myslím, že tam by se mohlo hrát na šachové hodiny a v okamžiku, kdy nějakému hráči je prší čas, tak mu prostě tu kostku vezmi za něj a hodíš mu do čela. To jsou celé velký, je to hlubo. A rostul ale. A rostul. A pak možná než hlavu rostul.
Jak Joker, nechal jsi mi za kostku. Jo, nechal jsi mi za kostku, hele. Takže si na ní sotneš, a pak si zahrajem golema. Aha. Tak můžete. Proč ne? Tak jo, tak já si vezmu tady červenou dvojku. Och, tady někdo spouští. Spouštím si svoji akci, zaplatím, ale ne, po řadě. Vezmu si jednu perleť a jednu volavku. Jo, ty jsi podrý. A tady zaplatím teda jeden peníz, abych to splatil. Hmm. Jak jsem to měl za začátku dobře rozjetý, teď začínám kůlhat. Tak si vezmu další voňavku. Tak. Si voňavku. Platím jeden jeton. A ty mluvíš o hře nebo o tom, jak jíš nešel? Ne, teď mluvím o tom, jak jsem... Na začátku to šlo, jak jsem přestal žvíkat, tak se začínám dusit. Možná můj. A i takhle efektivně může vypadat kolo. Já jsem tě nepotřeboval. Může rád, Martin. No právě tak. Já vůbec nevím, co chci udělat, protože to nemá smysl plánovat, vzhledem k tomu, že ty kostky vám prostě zmizej pod nutama. Ty nemáš smysl plánovat, ty. Já, to máš pravdu, tato hra není úplně, co by mi šlo. Ale... To se mi vždycky líbí, jak tam nahraje, prostě milion bodů. No, řekne, no. Tyjo, hele, prohrál jsem o jeden bod, tyjo. No, špatný prostě, nezvládám to, musím se potrestat. Psychicky to nedává. Čím víc nadává, tím víc vyhrává. Musím se zatreskout pijákou hru. Přesně, protože přes úrodně rozvodněné oči, tak nevidíme, na jaký políčka kouká a jaký kostky si vybral. V tom případě to bohužel neplatí. Kdo to překládal? Ty? Jo, tak je nějaký Lukáš. Já vím, co potřebuju a taky to tady nikde není. Já vím, jsme dobraní, ale to prostě hrajeme jinou hru. To je dobrá hra. Tak. Je tady někde železo třeba? Není, viď? Takže už vidím, že myslíš jsem... tady to? Dobře, já myslel něco, co mi nedá jenom dvě železa, ale něco... Je tam železo tady. Já myslel něco, co mi dá třeba víc. Třeba něco víc. Škoda, že nemáme větší sůl, protože by se paralelně dal hrát Panamax. Ale já tam jednoduchý, já jsem tohle kostku. Mám si ji sám, doplatím jedna. No. Tak dostanu tři železa. No, to dává smysl. A tak dostanu ještě tři, nebo oni z druhé. Takže železo. Můžeš to nakombinovat. To by samozřejmě byla možnost. Můžu si to nakombinovat. Nicméně nik může hrát, páč, já tady z toho víc nevycvakám úplně. Jedník nebo spíš tohle? Tak mám červený hráč. Tak mě vždycky považuji za to posledního, ne? Já ty nechutný. Přitom jsi první. Přitom jsem první. Myslím, že je to jako, že by spojil tohle to... a pana Maxi. Já že myslím, že to je podle počtu, jako, nebo podle množství jako breku, jo. S tím, jak brečíte, tak prostě se dáváte na horší pozice. Tady nemá smysl už líst. Ten nic nemá smysl. Takže můžu vlíst tamhle, což vůbec není špatný. Tady za tři. Včera mimochodem byl komentátor Duny, Martin. Ano. Jsme hráli Dunu a furt to komentoval. Jako. Ano, Kamča má nejspíš v ruce ještě jednu díku, protože jednu díku už zahrála. A měla. A měla. No logicky, když měla z těch deseti kart... základních. Já jsem takový záruba deskoherní přednosu. Snažila jsem se někomu narvat tu díku do zádu, ale ve skutečnosti jsem si na ní spíš nalehl. To je úplně stejně, jako kdyby z Dominionu po odehrání prvního kola zjistil, co ten druhý hráč má v ruce. Takže dostanu minci, což je nekonečná paráda, protože já za to provedu akci hradu. Za ty dvě mince tak vezmu diplomata. Pošlu ho sem. Říká, ahoj diplomate, číslo jedno. Možná tě k tomu zrpujem. Potom zaplatím. Raz. Dvě. Perletě. Pošlu. Tak se rozhodni. Tak jednoduchý to totiž není. Je to velice jednoduchý. Ale já pošlu, tam je úplně k prdu. A kde je nejvýhodnější akce, ty z těch bílejch? Mně. No, to nejsou body. Ale asi to tak bude. Že pošlu tady toho sem. A já si spustím... To je neuvěřitelný příběh. To je strašně, co zažíváš. Už je to ale jenom rýže. Což je trochu problém, že nevím, jestli chci rýže. Ale jo, rýže taky fajn. Takže chce rýže v Japonsku. Dostanu dvě rýže. Skočím sem a dostanu dva peníze. A teď konečně teda ten poslední jeník, no, který je vlastně první. Takže poslední kolo, já bych to pásnul. Ne, ještě dvě akce. Takže předposlední. Jako poslední kolo, ale máš předposlední akci. Dobře. Dobře, tak je to 8 z 9 akcí.
Naštěstí to není předposlední, je to... Ano, je to, jak jsme řekli na začátku, je to 9 akcí, i tak máme problémy počítat. Tak... Je to tak... My ne, ty. Je to takzvaně 8 z 9, čili předposlední. No. Prostě je to druhý od konce. No hele, já to zkusím. A někdo to zkusí. Tady si doplatím jeden poslední peníz, co mám, tak byla chudák jsem v té hře. Co mám jako našláplej. Tak, zaplatím si tady 5. Ty zahradníci už tu svoji akce nedělají v posledním kole, viď? Jo, dělaj. Jo. Dostanu 2. Zkontroluj to, prosím tě, protože to je úplně game changer v tuhle chvíli. Můžu spustit libovolnou kostku. Tak my tě samozřejmě gratulujeme k tomu. Libovolná kostka. Myslíš, že tam kostky. Že tam kostky, viď? Já jsem dopadl tak já předtím. Jak jsi chtěl spustit tohle? Ne, jak jsem chtěl spustit tady. No ne, mě spíš nebo to, jestli barvu. Můžu spustit tuhle, to asi nemůžu, veď. Ne, to není, že tam tam ne. A, ne, ach jo, s tím jsem trošku jako trošičku počítal. Celý jsi to pokvál. Mm-hmm. Ale můžeš. Moje jo, a můžeš spustit tuhle. No můžu, ale prostě to jsem věděl, já jsem spíš myslel, že to trošičku ještě pumpnu, víš? Aha. Že to ještě jako dopotrkám dál. Může být takový pumpující čestmír. Pumpující čestmír. Pumpuje tam zpět. Takže já pumpnu sem. On už je co podněšený. Když máš napotápějící se lodi pumpujícího čestmíra, tak ti to nepomůže. Je přesně 10 hodin, už můžem. Takhle to přesně funguje na YouTube. Ano, takhle to funguje na YouTube. Přesně tak. Ano. Moderní technologie ještě, že je zvládáme. Já jdu sem. Můžeš použít jenom ty bílý akce. Já vím, neboj. To jsi dobrý, něco víš, já to třeba... Já jdu se na dvě perly. Zvládal. A teď mi řekni ještě jednu věc, já můžu dělat 2 akce z těch, že jo? No, a nesmí se opakovat, ale ne? Jasně, ano. To znamená, že já teď můžu dělat ještě tady za 5 tuhle. To můžeš celé jasně. Za 2 jsem posunul se sem. Za 5 perletí, ne? Ne, jedno, ty ne, můžeš dělat tady ty 2 akce, nemůžeš ale udělat... Tady máš lomítko. Je to lomítko, no tak to je, ale nemám. Ale teď se nebo ty jsi posunoval? Já jsem jenom posunoval, no. Víš? Jako můžeš je nasadit, jestli chceš za 2 peníze. Což máš jako 2 pečetky. Já vím, já jsem spíš myslel, že to tam jako už proběhnu. Což je? No jako na závodě, jako Bolt prostě. Jo. Atlet. Což už je to celý špatně, to už celý nevydat. Jo, já myslím, že jsem jako jediný slušný, to musím vymyslet, co řeknu, teda to abych netrhal partu. A co já? Ty nejsi slušný, člověče. Kamčami jsem... No nic, no. Ty pořád čekáš, že si budou ty peníze, proto se držíš, zkrátka. Ale nejsou. Zatím si dostal štrudl, místo peněz. S kokešem. S kokešem. Přesně proto ti to začalo myslet, jo. No, můžete, to právě nemyslí. Teď jsem to jako podělal, no. No, my samozřejmě věříme, že jsi to podělal a proto máš nejvíc nasazených figur na plánu. Čo mi to je? Asi... Vítězný body, jako. Ale jinak dobrý. Jo, takže ty si spouštíš maják. Přesně tak. Šoupeš, dostáváš perleť, no. Tak. Vtipný je, že dostávám, že spouštím ještě jednou maják. Ty spouštíš svůj mocný maják, složený ze dvou symbolů. Na konci hry, tak pokud se dostanete nad nějakou úroveň, nebo máte úroveň těch zdrojů, tak můžete dostat vítězný body. Tak to je super. A součet peněz a pečetí, tak za každý součet 5, tak dostáváte jeden vítězný bod, což tak není mnoho. Platím teda jeden hiton, spouštím hrad a za 5 perletí si skočím sem. Tak jo. Mm-hmm. Ještě si můžeš nasadit za 2 jednoho diplomata. To je furt vítězný bod. Tak jestli to můžu udělat, to samozřejmě udělám. Každopádně... Mám takový podezření, že tamhle nepřeskočím. Každopádně ty jsi si spustil maják tím, že jsi skočil sem. To znovu, jasně. Což je zase tady posuníš, ty jsi... Jsi posunovač normálně. No, perleť a... Tím pádem... A 2 pečetě. To jsem si vzal. Jo, ty jsi si vzal. A když jsem můžu... Utratit 2 perletě, abych se ještě se posunul. Ne, protože jsi utratil 5 a šoupnul jsi se o 2. Tak mě to úplně odpálilo, člověče, tenhle tah. Takže... A přitom byl asi 8x rychlejší než tvůj průměrný tah. Mě to tak říkáš. Mě to tak říkáš, pane. Někdy je tady pane rychlík. Proto ho to odpálilo, protože teď ještě přemýšlím o tom, co si sakra udělal. A blbý je, že jak na celou mý půlku budu celou, takže... Kéž by to tak bylo, no.
se mi skoro až nelíbí tamhle nechávat poslech. Slyšel jsem, že nepřijící. Já spustím to tohle, tím spustím. To je takový deskoherní jídáš. Tohle. Přesně, pořád mě líbá. Spustím. Ale kluci, jak to máte nastavený, to jako asi nikoho nezajímá. No, jak ty máš nastavenou kameru, aby to nebylo vidět? No tak no. To asi, no rozhodně ne. No nejsem si jistá, jestli spíš se teďka nemodlí, aby neměl nastavený mikrofon. Některé věci nebyly. Že to potom nadabujeme jako znova. Dobře, já to zkusím zvládnout nějak normálně tuhle chvíli. No zkus, to budou ty lásky. Je, bude to složitý pro mě, ale zkusím to. Já si vezmu tohle. Měl nějaký primitivní tah. To tak, hele. Dostane dvě železa, s tím končí. Tak spustím. Jedu sem, zaplatím tři. No, spustíš si. No, dobře, nejdřív si spustím tohle. Tak dostanu perleť, dostanu dva peníze a dostanu tam racka, neboli volavku. Teď tam zaplatím tři. Tady za to. Teď dostanu tři rýže. Dva, tři. A spouštím tohle. Čili já se nacpu s tím panem, co má meč tady, logicky. Za těch pět asi. Ano, za těch pět asi, takže za pět. Tady dostanu dvě pečetě, se vás můžu požádat. Pak spustím libovolnou akci. A ta libovolná akce bude tady ta zahrada. Ještě mi dej uno vteřinu. Tady. Uno vteřinu. Uno vteřinu, tady pana zahradníka, to není on zrovna. Ale tenhle jo, tak ho dám sem za pět rýže, čímž můžu zaplatit čtyři, takže zaplatím čtyři, udělám libovolnou akci a ta libovolná akce, nevím úplně k ničemu, páč nevím kam se naspat. Diváci už vidí, proč Martina nenávidíme. Ta libovolná akce bude pochopitelně posun tady na hrádku. Ale to byl spoiler, to, že ho nenávidíme, mělo být až na konci epizody. Přesně, právě si prozradila děj druhý sezóny. A nebo třeba spoustu tak pardon. Diváku si říká to samý, jak s ním můžou hrát. Přesně, Martin takový nesympatický člověk. Proč ho zvou? Máš těmu s nebou peníze. Je to tak. Jsme nic neslíbili. Je, proč nemůžu tohle udělat mnohokrát? Hele, takže takhle zaplatím pečeť a udělám prostě posun na hradu. A co nemůžeš udělat mnohokrát? Ty můžeš ještě jako zaplatit, jo počkat. No. Já můžu zaplatit všechno možné, to máš samozřejmě. Dobře, máš jedinkové peníze. To už mi nepomůže tohle, já potřebuji něco, co mi pomůže samozřejmě. To by už nepomůže nic. Už nepomůže nic, to jak říkáš. Já tedy za pět, to bude špatný, ale skočím sem. To je vyloženě nejšpatnější. Vyloženě hrůza, no. A dostanu teda dva vítězný body okamžitý. No, to jsem tak. A dostanu teda tu studnu. No. A ta studna mi dá pečeť zpátky. Taky si ještě vezmi tu kartu. Ano, tu si samozřejmě vezmu. A peníz. A tu kartu si samozřejmě vezmu. A co je ale důležitý, tak já můžu ještě tuhle pečeť, nemusím, počkej. To se, teď se můžu ještě nasadit, viď? Když jsem získal ten peníz. Nebo to muselo být. Ne, to musíš tak mít. Nevadí, tak já zhodím tu pečet, kterou jsem měl předtím, abych měl takový peníz navíc. To jsem jako právě, proč to neudělal, že? Ono je to asi jedno upřímně, v jakém pořadí, ne? Jako jo. Jako bylo to tam prostě ten pečet, nic, takhle. Můžeš. Dobrý, jsi hotový opravdu. Jsem celou hotový. Jo, taky. Já myslím, jsi úplně hotový, vyřízený. Myslím si, že jsem to úplně jako... Úplně vyřízený, tak to je super. Tak, jsi úplně vyřízený. Člověk chce body. A nemá nic. A má bony. Nemá nic. Jo. Za málo bodů, málo muziky. Ty. To říkáš. No. Ty, já chci tady zoufale málo, ne? Třeba bych šel dělat nějaké věci, já to vlastně nestihnu. No, to mi... 9 akcí, 9 akcí. Skryš. 9 akcí, 9 akcí, no. Je to tak. No asi jo, no.
Já si vezmu tady kostku. Tu dám sem. Takže nic neplatím, nic nedostanu. Dvě pečetě vyměním za perleť. Za dva peníze nasadíme diplomata. A za dvě perletě tak jednoho posuneme. A když vidím, jak to tady vypadá zoufale se mnou, tak ho posunu sem a vezmu si dva vítězní body. Gratulky. Tak to vypadá veselé, ne? Když seš tamhle už na 8 vítězných bodech ty základu. No jo, ale ten zbytek si myslím, že jako nebude až takové parády. Jsi tady vysoko. No, tady jsem nízko. Tam jsi v pohodě, tam jsi na dvojice aspoň. Uvidíme. Někteří tam nejsou ani na tý dvojice. A jedeš ty, ten poslední hráč. Teď máš opravdu to poslední kolo. No, já jsem vlastně, protože minule bylo předposlední. No. Já to nechápu. Já už taky nemůžu, člověče. Já myslím, že teď strudl nebo jako hrát? Já myslím, že to hrát, já po téhle hře potřebuji dovolenou měsíc. Jo, proto potřebuješ ty peníze. Ano, potřebuji do Karibiku. Na nějakou hru? Na nějakou hru speciální? Ne? Do Karibiku. Vyloženě jako lehnout si tam. Víš? Já jsem tě spíš typoval, že půjdeš do Japonska a zařídíš se do chytý soutěže. Jak se jmenuje? Iron Warrior? Je tam běhne přes tu překážku z ráhu. Prosím tě, když se na něj podíváš, to je Takešiho hrát. No, Takešiho hrát. Ne, bílej, ale Takešiho. Já ho vidím v nějakém tom strašném obleku, to je, jak tam běhá, naráží do věcí, to je skončí ve vodě. Já zajdu přemýšlet nad svým tahem. Teda. Tvůj tak bude určitě nejlepší. Abych byl rychlej. Jeník ještě něco dělá a nevíme nikdo co. Já jsem se šel sem. Získal tohle, já jsem zahodil a teď umešťuju, zaplatím 5 perletí a odsud poskočím sem. Ježišmarja. Takže se dostanu. To skvěle, no. Takže nic nebude. Zkáme to. No ale já mám pocit, že jsem fakt musel, já nebudu komentovat. Nekomentuju to. A udělám teda to, že jsem teda získal ten a ještě to projedu celý, takže ještě jednou. Tohle poprosím posunout. Dva peníze a jeden vítězný bod. Hned ze mnou. Nemáš mít ještě o jeden víc? Peníz? Ne, ten tady ho ten. Ne, já jsem jeden si vzal a jeden si vzal odsud. Já jsem neměl žádný totiž. Když tak si můžeš doplnit kartu. No tak jako, že jsi tady. Jo, jsou tady, já jsem slepej. Dobrý. To je hezká karta. Oni splývaj. To nemůžeš. Já jsem, no, nevadí. OK, tak teď mám. Ty jsi král lucerniček, tyjo. Ty jsi to spustil nejvíc krát, když tam máš nemín karet. To je pravda, ano. Ano. Ty jsi taková světluška. Ale děkuju. Jsme dlouho ní v hře. To není divo. Tak. Chci udělám jednu věc a tam mě přinese 3 vítězný body. A nebo udělám druhou věc. Přinese to 3 vítězný body. A co? Jo. A to se vyplatí. Jo, ne, jako jo. A tedy o to, co musíš méně propočítávat, ale jsem to můžu propočítávat obě možnosti, taky to jedno. Ale musíš udělat co nejvíc zkomplikovaný, když tak co ti přinese co nejmenší počet vítězných bodů. No ne, Momenda. Wow. Momenda to jedno zkazil, protože to mi ty nevěděl. Já jsem to zkazil. Protože jsi vzal tuhle kartu. Ale jsi to předtím zkazil víc, ale než jsi vzal tu kostku tamhle. Všichni jste zkažení. A dobrá zpráva je, že když udělám tuhle akci, tak mám tím ještě uškodím, takže to samozřejmě udělám. Ne, neuškodíš, mi už je to všechno jedno. No, tak. Přesně. Všechno je jedno. Ježiš, to je pan Sracu Chejlant, ale on dostal 6 vítězných bodů za to. No, 3, protože 3 běhů. Ne, to přeskočíš. Ano, jako dobře, já myslím, to jsi ale modrej. Kul. No, sakra. A platím teda 2 žetony. Tak my ti gratulujeme, chlap se budu. Znám to. No jako co, kde jsou špatný. Tak nám ukaž tedy větší výtlak. Já jako nezvládnu nic. Větší výtlak. Ne, tak. Nějaký ponorko, ty. Já nezvládnu vůbec nic. Tak ti k tomu bude tohle. Právě slyšíme, no. Já tady dostanu jenom tohle vítězný bod. No, to je bída. Ještě otázka, co uděláš, čo? Tamhle to už nespustím, protože se tam někdo musel nadspat samozřejmě. Tady bych mohl získat 4 a spustit nějakou hezkou akci. To je zrovna jak brečí, jestli musím jen na plný čáře vyhraje. Jasně, že jo. No, víte. Dobře. Můžeme si dát sázky, ty. O kolik bodů vyhraje Martin? No, žádné. Přesně, tak o 20 bodů od druhýho. Jediné, co mi těší, je, že je jeden boss. Já typuju 17. Tak, další sázky. Martin zvaný smutek. A když se netrefíte někdo, tak mi dáte ten štrůdl, to sádlo a ty peníze, ne?
Ty jsi štrudl. Jestli chceš maximální peníze, dám tady. Ten bych chtěl. Bych to se zrovna hodí. Tím bych možná mohl vyhrát tu. Už to máš vyřešený. Nemám vůbec, je to špatný celý. Počkej. Dohraje nekecá. No, tak nekecej. Já nehraju. Já nevím. Je to poznat na tom board. No a takhle se to hraje. No. No, tyhle. Je to malá krabice, malá hra, to velký smutek, hodně slz. Tak říkáš, ne? Pod krev. Strašně málo akcí. Čiré blaho. Strašně málo akcí. Tady těm získám mnoho. Přesně. No získej mnoho. Je to tak, který můžeš hodně získat nebo také hodně ztratit. Máš přesně pravdu, protože já si tě to tím můžu říznout. Řekla Jolanda, hodně budeš někde. Hodně budeš někde, no. No. Ty už hraješ po mně jedinej, viď? Ano. Takže tvůj geniální plán nejspíš zprávě selhala, ale můžeš pokračovat. No, fakt, můj geniální plán je dobrý v tom, že když si nevezmu tuhle kostku, tak se to spustí, ale ti můžu nahrát někomu jinému než sobě. Takže, ale ty to stejně spustíš, takže to je jasný, proč bys to dělal. Takže si vezmu prostě tuhle jedničku a spustíš si... Spustím si maják a plusem. Hmm? Pak dostanu tuhle akci. Dobře, plusem prostě. Takže maják. Takže. Prleť. Dva peníze, to je racka, který nic neřeší, a jeden vítězný bod. No, to něco může řešit. A teďka ještě studno, ne? Ano, a teďka ještě studno. Peníz a ještě nějaký zdroj. Ano. No a tohle můžeš. No jasně, no. Tak to jako... Samozřejmě, že můžu, no. Ale že to, jo? Já jdu do toho vždycky. Pohledu. Já jdu do toho nejvíc úplně. Hodně budu někde. Já... Sakra. To byla hezká myšlenka, která naprosto nevyjde. Takže já vás možná překvapím, ale já to udělám taky takhle. Jsme opravdu překvapeni. Já si vezmu tři peníze, čtyři. Čtyři peníze, vezmu si pečeť a vezmu si zdroj. A tím zdrojem bude rýže. No, že. Že. No a to je... Tak, a teď tedy od zeleného jdeme vyhodnocovat, takže nic. Tady. Jarda. Nebo v podstatě jako v pořadí. Tak je to v pořadí. Tety? Ne, to tady Jarda. Může za tři peníze. Jarda za tři peníze může nasadit zahradníka. Ne, tam je jedna rýže. Tam je jedna rýže. A ještě dostaneš dva zdroje. Takže tři peníze zaplatím, platím dva žetony, tím se zmenuji jednu rejži a hodím jednoho za hradníka. Vezmi si dvě suroviny. Tak, aby si měl bod. A stáhneš si tu rejži. Ano. Tak, to budu tady já. Takže... já si už tady, nebo volný pořadí. Já si vezmu samozřejmě tady dva. Mm-hmm. Pak zaplatím tady čtyři mm-hmm. za tamhle tu druhou. A udělám nějakou pěknou akcičku. Jako pěkná akcička. Sice bude to, že za pět perletí udělám samozřejmě jakoby tohle. Takže tady to zahodím ještě. Za těch pět perletí já vyskočím sem. Takže se posunu o dva racky. To je jeden, musíš zahodit jednu pečeť, ale tři body. Ano. A tam mi bohužel už na nic nezbyde. No. Tady jsou tři body, ale šest. Respektive pět rozdíl. A tamhle tři. Já začnu tady. Vezmu si dvakrát rýži. Tady tak za tři nasadím. A ačkoliv nemám, tak za pět rýže dám sem, protože to je krásných 9 bodů. Což se bude hodit, ale už nemám na to, abych spustil akci. Jo, to je špatný. Ale to jsem docela vysosaný. Říkáš, že je to špatný, se koupí na své skvělý. Tak, no a to je, dámy a pánové, konec hry a teď přijde počítání bodů. A to je nejzábavnější část. Takže, začneme jednoduše. Vezmete zdroje, v součtu peníze a... Pečetě dajme, každých pět, tak je za jeden bod. Já mám nula. Nula. Nic. Všechny výborně. Sociální případě. Vítězní body za suroviny, já nic. Jeden. Ty máš a jeden, píka. Ty jsi modrý. Mhm. Dobře, hodně modrý. A zelený taky jeden. Ty. Zelený jeden, ty máš. Já mám kulový úplný. Kulový, výborně. Kulový. Tak,
Potom zahrady. Takže zelený pět má bodů. Pět bodů. To jsou folie. Modrej. Tak ten má tři a sedm je deset, jedenáct. Jedenáct. Já mám sedmnáct. Ty máš sedmnáct, takže už. To mi bohatě stačí. Já mám kolik? To je jedna, to je osm. Devět, to je, takže to je deset, to je sedmnáct. 22. 30. Mm-hmm. To už se asi nestáhne, co? Já rozhodně ne, ty. Tak, teď tady. Zelený, to je jeden bod. A tři, to jsou čtyři, deset, 20 bodů. Nic moc. Tak, modrý. 11. Já mám 18. Máš 8. 38. Takže máš mi přes 40. A já mám 10, 13, 15. Ale tady se nestáhnu samozřejmě. Tam si myslím, že ano. I když mohl bych tady na tom. No, asi jo. To asi jo. Tak. Takže ten, co nejvíc brečí, tak samozřejmě asi. Já si myslím, že v pořádku. Tak. To možná nestáhnu. Potom zelený. Tak tady má 4. 4, to je 4, 8, 12. Máš krásných 38. Jarda. Modrej. Má jeden. Tak má jeden. Já mám 3x, 3, 9. A ty máš 9, takže 47. 47, jo. To vidíš. A 40. Já mám 2, 4. No. A teď přijde ta sranda. Teď přijde tady ta sranda. Mluví za ní. Takže, zelený. Tři body. No, aspoň ta 40 pokořená. Modrej. 6 bodů. Žlutej. 3 body. A já nic. A to je konec hry. Takže Martin, zase ten co nejvíc brečí, čím víc brečí, tím víc vyhrává. Já si myslím, že to nebylo zasloužený, to vítězství. No to si taky myslím, že to nebylo zasloužený, to, že si vyhrál jako. Já si myslím, no. No a co dojmy, kluci? Začneš ty, Jardo. Je to lepší, než jsem čekal. Jo. Ale není to Panamax teda. No tak nic není jako Panamax, veď. Tak příště prostě si fakt zahraješ tu kombinaci, takhle ty kostky, které tady máš, tak se pak budou dávat na ty lodě a budou se vozit po tom suezkým průplavu. Teda panamským, pardon. Je to sympatická hra, bolí mě z toho hlava, kombinační hry mi nejdou, ale to je... Ale vyhráváš, ano. Ano, mě moc nejdou, ale vyhrávám. No. To byla úplná náhoda. Ale jako rád bych to zkusil v těch dvou, ne, protože jako je fakt, že prostě je to dlouhý, jako člověk dlouho čeká samozřejmě ty ostatní. No. Jo. Ve dvou je to specifický v tom, že tam nemůžeš dávat dvě kostky na sebe. Ale jako určitě ve dvou to vyzkouším, no. Jako je to hezká kombinační hra. Se hrozně líbí to propojení, jak vlastně dokážeš už jako úplně v té hlavě jdeš jako tady, když dám tu kostku, dám to sem, dám tohle, to dám zahradníka, ten si spustím. No, to je výborný, jo. Jediný co je, že já najdu na vždycky na ty zdroje. Jo, že jsem něco chtěl tady dělat a prostě už nemáš nic, ty říkáš, jdou prčic. O co ty tohle? No, já jsem z té hry nadšený, já jsem si ji koupil. No to... jako, mně se hrozně líbí to, že opravdu to je jako velká hra v malém balení. Ano. Jo, a jak jsem vlastně říkal, tak má to jednoduchý funkční solo mod, je to dobře hratelný ve dvou. Ve třech a ve čtyřech, tak to si myslím, že to je teda ještě lepší. Ale prostě, jako už co občas zmiňujete, poměr cena-výkon, tak mi tady přijde jako úžasný. Jo, vizuálně je to hezký. Jo, za mě to ten Devir prostě tady ty jako eura, velký eura v malý krabici umí. Já s tebou musím v tomhle souhlasit, protože kdybych si měl vzít na dovolenou nějakou hru, tak si vezmu asi Rudou katedrálu, protože za prvý je to malá krabička, ale je to komplexní hra a člověk na té dovolené, když to vytáhne každý večer na hodinku a půl, tak si myslím, že se ty hry zdokonalí, poznají trošku do hloubky a je tam co zkoumat prostě a tady taky. To jsme taky hráli podle mě na hodinku a půl ve čtyřech. Ano, asi jo. Podle mě. A je to fakt komplexní prostě. Na to, co to je za krabici. Já mám, já mám hrozně rád buď ty engine buildingy, anebo přesně tady to, že vlastně tam začneš řetězit ty akce. V
Pak máš vlastně 9 akcí, jo, ale kolik toho ve výsledku potom uděláš? Tak... Strašně na to mistěvání kostek. To hrozně baví. Mě hrozně baví, jak se to furt mění ta hra jenom na základě toho, že hodíš kostkama. Jo. To je prostě moje hrozně oblíbená mechanika a tady se to člověk užívá maximálně 9 kol. No je to vlastně hrozně jednoduchý princip, ale nabízí různé možnosti. Teď vlastně bude to i v té hře Včelín Apiary, co oznámilo Albi, tak vlastně tam zase kostky jsou používané jako workři. To taky v některých hrách je. A je to hrozně hezký mechanismus. Jo, že ty kostky prostě opravdu jde používat různýma způsobama, nejenom naházení nebo přehazování něčeho. A kromě herní doby ještě něco, co vám třeba jako vadí? Jsem to měl vzoru nohama. Dobrá, tak Češi tě posadí vedle mě. A jediný, co je, že já nevím, jestli z toho cítím úplně to téma. Jestli mám opravdu jako pocit, že nějakým způsobem kolem toho Himeji jakoby funguju. Jo, že celou dobu já až kromě toho, že ty symboly... Já tam tenhle pocit rozhodně nemám. Pro mě jsou to prostě mechanismy navlečený nějak uměle na nějaký téma. Co třeba o Rudý katedrále mě jako se dělo víc. Tam opravdu jak jsem stavěl, vozil jsem na tu stavbu, tak to na mě působilo víc. Tady to nemám ten pocit. Zase, pokud je to Eurovka, taky objektivně téma nemůžeš vyčítat. To no, není úplně pravda. Pořád ta hra je jako subjektivní zážitek. Myslím, že jako Eurovky... tak díky, že jste se nebavili. Eurovky můžou mít dobrý téma, můžou být hezky navázaný na to, můžou mít dobrou atmosféru, že třeba Duna Imperium. Jo, ono to, já myslím, že... Duna Imperium nemá dobrou atmosféru, když ji hraješ ty. Jo, s tebou, když ji hraje. Je to nejlepší. Martin must float, ale já myslím, že... Tady už se nám totiž objevilo něco, co když jsme začínali hrát, vůbec neexistovalo. A to byly takový ty hybridy mezi Ameritrashem a mezi Eurem. Jo, kde ta hra má jak silný mechaniky, tak velmi silný téma a je to propojený. Jo, a ne všechny hry to mají. A já třeba tady to vyloženě počítám jako Euro. Jo, zatímco třeba Duna Imperium, tak tam už vidím trochu jako víc k tomu hybridní. Za mě největší hybrid je asi střed civilizací. To je fakt vyloženě euro, počítací, kde se hraje na vítězný body, ale zároveň tam jsou tak náhodný karty událostí a všeho možného. Střed civilizace považuješ za euro? Ne, za hybrida právě, na prostýho. Jo, že to je něco na pomezí vlastně toho, že tam jsou jasné mechaniky, které jsou nějakým způsobem dopočítatelné, ale zároveň tak tam máš velký zaměření na ten příběh, na to téma. Jo. Ale tam najednou vytáhneš událost, sopka a zboří ti to město. Ano, jako ale to není jako... Nepřipravíš se na to úplně. Nebo máš jako spoluhráče, který dělá naprosto analogickou věc a totálně tě jaký rozhodně. Já jsem se spíš pana Anatreya, ale já jsem musel to... tak to musím vystřihnout. No, hele, nevím, to já si jako nemyslím, že to je mix eura s ničím, to je prostě ATčko. To já teda nemůžu souhlasit v tomhle případě. Tak mi řekni, co tam je za... Kromě... Hele, jsou tam vítězný body. Dobře, tak Twilight Imperium, vítězný body. To mi přijde jako dobře, no. Dobře. Ale ne, přijde mi, že v podstatě je tam všechno dopočítatelné až na těch pár kostiček. Jako třeba souboje. Ty karty, ano. Dobře, to nevadí. Tak jako jdeš do nějakého kombatu a máš jasný vyhlídky. Ano. A dál prostě. Jo. A co ty legendy dávno zemí. Ale... To je zajímavý mix, ano. Jo. Tam už to jako považuji za mix z Eura. Tak jsme se nakonec shodli. Přesně, nakonec jsme tam šli. Dobrá, my děkujeme za to, že jste to s náma vydrželi. Já věřím tomu, že se zase u tohoto stolu sejdeme v této skupině. Já si budu muset všechno naslibovat, aby vůbec přijeli. Ano. A oni stejně přijedou a pak budou remce, že to nedostali. Místo peněz mám tady výhru. Štrůdla. Ale máš s bílým práškem. Neboj, sám to bude. Štrůdla vyhrál si, ještě trapně v obot. Jako. Takže si nestěžuj. Žádný peníze nebudou. My vám moc děkujeme a zase někdy jindy se rádi s váma uvidíme. Ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj. Thank you.